Sen o vlastním bydlení má každý z nás. Ale pořídit si vlastní dům či byt se stává čím dál obtížnější. Překonat překážky a získat výhodnou hypotéku je pro většinu lidí těžko dostupné. Rozhodli jsme se to změnit. Máme detailní přehled o nabídkách hypoték všech bank. Umíme zajistit hypotéku i pohotovostní formou. Nikdo vás přitom nepředběhne, vyhnete se všem rizikům a ochráníte své peníze. Nechcete podstupovat vyřizování a žádání o hypotéku? Díky službě družstevního bydlení nemusíte žádat o hypotéku, ale jistinu si splácíte formou nájmu v družstvu. Vhodně dokážeme hypoteční úvěr s vaší poptávkou navázat i na nabídku nemovitostí, které ještě nejsou v nabídce. Společně tak proměníme vaše sny ve skutečnost. Kontaktujte Bydli, profesionály na financování bydlení. Bydli, jednoduše doma.